Ahojte. Ahojte. My vás tady vítáme u naší první epizody podcastu, který se jmenuje Mega drbny. Já jsem teda Káťa. A ja som Janka. A o čem zhruba tak ten podcast bude? Nepredstavujte si to ako nejakú úplnú drbárňu. Nechceme sa nikoho dotknúť ani nikomu ublížiť, ale sme si vraveli, že keď je nejaký zaujímavý príbeh niekoho známeho, či už ako nejaká celebrita, alebo možno, či ty budeš mať dneska príbeh. Ano, takový TikTok příběh trošku. Áno, by bola škoda, keď si to už dohľadávame samé pre seba, to nevyužiť a nejak sa s tým s vami nepodeliť, aby sme nemali pocit, že prokrastinujeme iba kvůli sebe. Vlastně to, co se třeba teďka děje, takže budou i nějaké aktualitky. Takže keď bude vlastne nejaká zaujímavá téma, ktorá by nás bavila, tak sa vám budeme snažiť spracovať aj také aktuálne témy. Takže dúfame, že sa vám to bude páčiť. Áno. Dobre, a ja ešte predtým, než Káťa začne, pretože pôjde prvá, tak počkej, Káťa, ja sa iba pozriem, či naozaj nahrávame, pretože to by bol prúser. Áno, nahrávame, super. Takže to bola taká mini vsúka a pokračujeme ďalej. Takže ja som chcela iba takú mini aktualitku, pretože teraz sa hodne rieši český Bachelor. No a neviem, tak ty si to pozerala tiež, že? Si spokojná s tým, kto vyhral? Jo, já jsem Sapči fandila teda. Jo? Takže bol to úplne, že favorit od začiatku. Tak to ne, můj favorit byla teda Evička. Aha. Ale... Že Evča bola zlatá, že ona bola jo. taková hodňásek úplně. Jo, úplně taková roztomilá, cute a hlavně měla úplně brutální Jo, postavu. ty vole. Já úplně tu postavu jsem mi hrozně záviděla. Hej, akože, jako ona tam tuším aj dávala, že ona s tými holkami normálne cvičila drepy a takhle. Jo. Neviem, či tu Mary si nezobrala na seba. A jako je šikovná, že vlastně zvládla to, jak šli lézt na ty Jo. skály. Jo. Jakože to nevím, jestli bych dala, tyjo. Hlavně to musí být jako makačka, že? No a hlavne to vyzeralo hrozne nebezpečne. To by som nedala. Teda. No a ty si fandila komu teda? No ja som fandila Sapči. Mne sa zdalo, že vlastne aj ako boli na tom svojom prvom rande, tak už to bolo vidieť, že je to nezakoukaný. No ale to som si práve pre vás chcela pripraviť takú tú aktualitku. Lebo Sapča a Evička, oni boli také kamarátky tam v tom. A že či si vieš predstaviť, že by boli vôbec kamarátky po skončení tej show, lebo Honza sa tam boskával aj s tou Evičkou, aj s tou Sapčou. A teraz si vezmu, že ich vezmeš niekam von a prostě tam půjde holka, která se poskávala s tvým klukom. Jako to je hrozné a i celkově, jakože vem si, že on se tam vlastně líbal jako v podstatě ze všema. Jo, ježiš, a teď byl aj slovenský, aj ten Radko a to tak on úplně nič. Viděla jsi teďka toho novýho, jak budete mít na Slovensku? To je mi mega slizký, jakože. Fakt? Jo. Mně se celkem líbí. Jo? Vieš koukat? Jo. Ideš pozerať? Ja, neviem, mne sa páčil tento český Bachelor asi najviac. I ten. Sa mi páčil zo všetkých nejvíc, ale že vraj je komplikovaný. To bola Sapča. Jo, to som taky viděla. Že není úplne... No a to som ešte chcela, že je veľmi ťažké vôbec nadväzovať aj tie kamarátstva v tej show, pretože potom sa vlastne Sapča nebude stretávať asi s tou Evičkou, ale aj samotný ten vzťah, lebo si vezmite, že oni začali spolu kedy? V únoru? Alebo kedy sa to točilo? No já myslím, že duben. Duben, ale oni vlastně jo, pak říkali, že půl roku vlastně jak kdyby se nemohli vídat, Jo, že jo? jo. Tím pádem to je fakt jako celkem blbý, když chceš jako nějak budovat ten vztah. A ešte si vezmeš, že ty celú tú dobu pozeráš. No, jo, jak se tam líbá jo, s někým. a čo o tebe vraví, jo? No. A že teraz to isté, čo vraví o tebe, vraví o ďalších 20 holkách, alebo kolik ich tam bolo. Jakože mě by třeba jenom vadilo, jak vlastně on tam i s tou Mary, že jo, jakoby, jak jí tam taky projevoval tu náklonnost. Extrémně hlavně. A i vlastně jako v tom finále, že jo, taky tam říkal takové hezké věci. Jo. Jakože já nevím, mě by to asi vadilo, ale zase jako je pravda, že když jdeš do té show, tak s tím asi jako musíš počítat, no. Jo, jasne, no ale ako sa musí napríklad tá Sapča cíti, keď sa fotili všetci traja spolu. Jako Honza sa cítila asi dobre, že? Ale ako tá Sapča, nevím, no. Som chcela povedať ešte internú informáciu, že, ale to nemôžem povedať, no, takže nič. To jsem já, co říct? Počkajte, to pošepkáme ešte. Jo, To nemôžeme říct. No. Jo. No tak vám to nepoviem. Dobrož, ja si myslím, že možná by sme už mohli aj začať. Nech vás tu úplne nezdržujeme. A dneska teda začíná svojím príbehom Káťa. My tady máme Eninku Pejska, jo, ať to nevypadá blbě, že co tady hladím, že tady tebe hladíme. Takže já jsem si tady pro vás přichystala takový příběh, který se teda odehrál ve Spojených státech. A mám tady k tomu takový jakoby nadpis, který je to vrah anebo hrdina?
Jo, schválně Tež. potom můžeš třeba i ty na konci příběhu odpovědět, anebo můžete i vy třeba napsat nějaký svůj názor do komentářů. Takže budeme premýšľať. Ano, přesně To moc tak. často neděláme. Takže řeč je o Luigi Mangione. Nevím vůbec, jestli to dobře vyslovuju, ale omlouvám se, jestli to vyslovuju blbě. Každopádně já teda spíš budu v tomhle příběhu používat jenom to jeho křestní jméno, což je Luigi. A který se teda momentálně stal jakoby dost známým na sociálních sítích, hlavně teda na TikToku. Začalo teda tam hlavně vyskakovat Jance Jo. a Janka mě pak o tom řekla. Ale asi nebude počúvať Ondra, takže to môžem říct. Je hodně hezký. Ale nie sme tu na to, aby sme idealizovali takýchto ľudí, takže to je všechno. Teda jdeme toho Luigiho tak trošku představit. Je to teda 26letý muž, potomek prominentní marylandské rodiny, který byl už odmala velmi šikovný, chodil na prestižní školy, dostal se i na univerzitu v Pensylvánii a tady k tomu jsem si teda i jako našla, nebo zajímalo vlastně tebe, potom i mě, kdo třeba na tu univerzitu chodil. Není to úplně 100%. Našla jsem, že by snad na tu stejnou školu vlastně měl chodit, nebo chodil i Elon Musk. Fakt? Takže jako hustý. Každopádně na tuhle celkem prestižní univerzitu vlastně se dostane zhruba jen 6% studentů. Takže i když Luigi vlastně pocházel z italské a velmi bohaté rodiny, která vlastně podnikala v realitách a vlastně vlastnila různé venkovské kluby a pečovatelské domy, což znamená, že fakt asi jako, že měli se asi hodně dobře. Asi jo, no. Tak ale i tak by musel být asi jako fakt chytrý, že jo, aby se prostě na tu univerzitu dostal, protože jakoby na tu, jako si... Jakože nezaplatíš si to. Ano, no. tohle si prostě nezaplatíš, no. Později byl teda aktivní ve vývoji videoher a působil jako datový inženýr pro společnost True Car. Teďka se pojďme podívat na Luigiho dětství, kde právě už od toho dětství ho dost trápila bolest zad. Luigi se vlastně pak na nějakou dobu ocitl na Havaji, kde se stal vlastně členem surfařské komunity a před 2 lety se mu během surfování stal poměrně vážný úraz páteře. Z té doby právě trpí vlastně tou chronickou nemocí páteře a dokonce teda podstoupil operaci, která teda asi musela být jako mega náročná. A, jo, to bývají ty operace chrbta. A vlastně ohledně té operace, tak Luigi se vlastně domnívá, že ta operace byla prostě spackaná, že se jako nepovedla. S tím, že jakoby já jsem i, když jsem si o tom četla, tak on jako byl fakt jako hodně vzdělaný, sečtělý, že fakt jako hodně četl knihy. A vím, že třeba i bylo napsané, že on jakoby si často právě půjčoval knihy o jako těch operacích a tak, takže on asi podle mě na základě toho, jak si tam prostě jakoby nastudoval všechny věci, tak asi i jakoby zjistil, že prostě mu to dokašlali. No, že mu to asi nějak podělali. A vlastně on odtedy, že mal ten úraz a mal tu operáciu, mal s tým problémy ještě větší, hej? Ještě větší, jo, jasně. Tak to je blbé teda. Potom se teda i kamarádovi svěřil, že randění a intimní chvíle pro něho nejsou reálné. Ale to je že jakože, kdybych chcel, tak bych mal asi hodně možností, tak to chápu. Já bych to asi nerozpitvávala. Já nebudu to rozpitla. No. Podle jeho přátel byl teda velmi frustrovaný zdravotnickým systémem v USA, který často vlastně odmítá proplácet důležité lékařské zákroky. Ale k tomu se teda ještě dostaneme. Každopádně Luigi byl i velmi aktivní na sociálních sítích, hlavně teda na sociální síti X, nebudu Twitter. A tam má teda i snímek rentgenu jeho páteře, kde jdou vlastně vidět přímo ten, jak je ten rentgen a té páteře a vlastně jdou tam vidět, jak tam má takové ty 4 prostě šrouby. Jo, takže se dá fakt jakoby na základě toho, že tam mají ty šrouby a tak jakož se dá předpokládat, že ta operace byla fakt asi jako velmi náročná. Kdo si dá takhle jako fotku rentgenu na sociální sítě? Jakože já nevím, jak to asi neudělala, jo, ale jakože asi teda měl k tomu jakoby, mělo to nějaký důvod.
Ale k tomu Jo. se taky jako dostaneme. Ale ja som jednou dala na svoje sociálne siete rentgen mojich zubov. Jo. Proč, jako jsi se chtěla pochlubit, nebo co? No ja som chcela ukázať, že proste už nemám žiaden Možná jsem chtěl pochlubit těma šroubama, já nevím, no. Já teda Twitter jakoby nepoužívám, nebo tu sociální síť X jako moc nepoužívám, ale co jsem tak viděla, tak ono většinou vlastně to je tak, že tam máš nějakou tu profilovku a pak máš zatím ještě nějaké jakoby, jak je třeba Facebook, že máš profilovku Jo. a pak tam můžeš dát takovou tu ještě jakoby větší fotku, že? Jo, Nebo to. titulku, alebo jak sa to No volá. jo, a asi ta sociální síť X to má asi teda podobně a on jakoby za tu svoji profilovku si dal další 3 nějaké fotky. S tím, že jedna z těch 3 fotek byla vlastně fotka toho rentgenu. Ježiš, tak Takže to je divné. kdokoliv jako. vlastně jakoby si otevře ten jeho profil, tak tam vlastně vidí fotku jako rentgenu. A pak tam má ještě jakoby další vlastně 2 fotky. Je podezření, že on tady těma fotkama chtěl jakoby něco naznačit nebo něco jak kdyby říct. Co se teda stalo, jo? Luigi byl teda obviněn z vraždy generálního ředitele společnosti United Healthcare, je to zdravotní pojišťovna. A vlastně generální ředitel této pojišťovny byl Brian Thompson. Teďka tady mám takovou jakoby vsuvku, že jsem si říkala, že by možná bylo fajn i trošku představit toho Briana. Jo. Takže mu bylo 50 let, měl rodinu, měl 2 syny, manželku, se kterou spolu teda nežili, ale nebyli rozvedení a dokonce žili vlastně i myslím ve stejném městě, takže jakoby nežili teda společně, ale žili ve stejném městě, takže jakoby podle mě se snažili tak nějak, aby to jako fungovalo, asi i skrz ty děti. Jo. A zhruba od roku 2004 pracoval vlastně v té zdravotní pojišťovně a pak o několik let později se stal vlastně generálním ředitelem. Ta pojišťovna, ve které byl tím generálním ředitelem, se jmenovala vlastně United Healthcare, je největší zdravotní pojišťovna ve Spojených státech. Nicméně tady tahle pojišťovna se ale už v minulosti vlastně potýkala s různými protesty a bylo to hlavně teda skrz nedostatek proplacení zdravotní péče. Jo, no to som počula, že v Amerike ako hodne veľa ľuďom sa napríklad stávalo, neviem, či to tam máš alebo tak, ale že ti do toho nechcem skákať, ale že proste veľa ľudí napríklad malo, ja neviem, nejakú vážnu chorobu a normálne im v triede liečby povedali, že stačí, že už proste na vás není budget. To je fakt šílené, no. A i jakoby, jak myslím v Americe, tak i v Anglii se vlastně i platí jako šílené peníze za školné, že jo? Takže je to takové, že plno lidí se fakt jako zadluží, buď za prostě takhle jakoby za to zdraví, anebo jako za tu školu. To mám takže v svojom príbehu, že jo? vlastne kolik stojí školné, no. K této tragické události došlo za bílého dne 4. prosince roku 2024. Takže... Což je poměrně nedávno, v podstatě před měsícem. A ešte bolo také vianočné obdobie, že? Predvianočné teda. Stalo se to konkrétně ráno v 6:45. No, on šel totiž zrovna na projev. Brian Thompson vlastně šel do hotelu Hilton a měl tam vlastně mít nějaký projev. Co je zajímavé, tak vlastně ten hotel Hilton v New Yorku, a je to fakt, když jsem se dívala jako na mapy, tak je to velmi jako rušné místo, jo? Že tam fakt jako prostě je tam několik silnic, jo? Takže hodně aut tam jezdí, autobusy, je tam několik jako stanic metra, takže jako hustý, no. Musel mať dobre naplánované, podľa mňa. Kousek vlastně k tomu Central Parku, že ani jak vy teďka pojedete do New Yorku, tak se tam můžete zajít podívat na místo Čínu. No, neviem, či Ondra súhlasí. Bylo to tak, že na Briana Thomase Luigi čekal spoza auta, jo? Takže si představ, že ten vlastně Thomas jde po tom chodníku směrem k tomu hotelu Hilton a ten Luigi prostě se tam tak nějak jako schoval mezi auta, čekal, až ten vlastně Thomas jako projde. Jo. A jakmile ten Thomas prošel, tak Luigi vylezl, střelil ho nejdřív do nohy, do lítka ze zadu a potom do zad. Celkem vlastně měl ten Brian Thompson 7 střel. Vlastně potom byl ještě i odvezen jako do nemocnice, ale prostě pak vlastně v té nemocnici jako umřel. Potom, co vlastně Luigi dostřílel, nejdřív utíkal ten normálně po svých a potom si teda vzal elektrické kolo, kterým vlastně projížděl tím Central Parkem a pak teda si ještě vzal i taxíka, a se kterým vlastně fičel na autobusové nádraží, ze kterého pak
odjel nějakým autobusem, myslím, do té Pensylvánie. Dalších 5 dní se o Luigiovi vůbec nic nevědělo, ale mezi tím samozřejmě po něm policie pátrala a vlastně v tom Central Parku se našel jeho batoh. On ho tam tak jako odhodil mezi nějaké jakoby kameny. Uvnitř toho batohu byla nalezena černá bunda, falešné peníze, ale bacha, falešné peníze z hry Monopoly. Ja som chcela povedať, že z Monopoly, ne? Tam ještě vlastně našli telefon bez registrace s předplacenou SIM kartou. Luigi je teda jediným podezřelým. A vlastně během té doby, co ho policisté hledali a tak jako získali několik fotek, několik videozáznamů a což vlastně můžeme i vidět ty fotky, videozáznamy na TikToku, aspoň mě tam teda plno jakoby takových věcí vyskočilo. Ja som videla iba to, ako išiel v tých putách do toho vrtuľníku. Jo, to taky, ano, ale A pak ještě jsou i jakoby ty fotky právě na základě kterých jako ti policisté udělali jak kdyby tu podobiznu. Aha, jo, to jsem... Jo, to... No a tím pádem ti policisté nějak jako určili nějakou tu podobiznu toho pachatele a udělali dobře, protože 6. den vyšetřování 9. prosince si vlastně personál v McDonaldu v Pensylvánii ho všiml, že tam sedí, zavolal policii s tím, že jakoby on si samozřejmě nebyl jako úplně 100% jako jistý, že je to on, ale tak prostě zavolal policii. No a když policie přijela, tak teda jako zjistili, že to fakt je nejspíš on a vlastně i ta policie se toho Luigie zeptala, zda byl teda v New Yorku a on teda neodpověděl, ale začal se úplně brutálně třást. Každopádně policie u něho pak objevila několik falešných průkazů totožností, včetně toho, který užil, když byl v tom New Yorku při ubytování v hostelu. Měl u sebe i střelnou zbraň a tlumič. Zároveň se vlastně shodovaly i otisky prstů z pedláhve a tyčinky, kterou krátce před tou vraždou vlastně koupil ve Starbucksu. On si vlastně tu zbraň v podstatě sám vyrobil pomocí 3D tiskárny, což jako, to jsem teda čuměla, to mě vlastně vůbec nenapadlo, že to jako jde. No a pak další taková věc, co mě jakoby celkem zarazila, na těch nábojích, které toho Briana Thompsona vlastně zabili, tak na nich byly napsané fixou 3 slova. Já to mám teda přeložené do češtiny. První slovo je odmítni, pak protahuj a pak vyslýchej. Což tyto 3 slova by měly symbolizovat nějaký jakoby slogan, který často používali kritici na ty zdravotní pojišťovny. A jakoby, když bych to nějak měla vysvětlit, tak to slovo odmítni, tak to jakoby znamená, že pojišťovny často vlastně odmítají v těch Spojených státech vlastně proplatit ty zákroky. Slovo protahuj má symbolizovat, jako, že pojišťovny schválně vlastně zdržují proplácení anebo odkládají to proplácení té částky. A vyslýchej, tak to je, že vlastně ty pojišťovny používají soudní předpisy k vyslýchání a zpochybňování nároku pacienta na proplacení toho zákroku a tím pádem vlastně oni to jako schválně jako protahujou, jo, že už pak třeba ten pacient prostě už na to nemá sílu, energii a prostě počítají s tím, že to ten pacient vzdá. Takže tím, že tam vlastně našli tady ty náboje, na kterých byly napsané tady ty 3 slova, tak už se jako začalo spekulovat o tom, že tohle právě bude ten motiv, proč se vlastně to stalo. Teďka tady mám vlastně něco, jak ty zdravotní pojišťovny vlastně v těch Spojených státech fungují. Celkem jsem čuměla. Je to teda, to pojištění je šíleně drahé a samozřejmě ne každý si to prostě může dovolit a ne každý si může dovolit vlastně platit tolik peněz, aby měl jako kvalitní péči. To znamená, že vlastně plno lidí ani jakoby nemá na to chodit k doktorovi, anebo když už tam jdou, tak tam jdou fakt jako jenom tehdy, když už je to jako ultra vážné. Náklady jsou opravdu jako šíleně vysoké, lidi musí platit $1000 za měsíční pojištění. A ne každému, samozřejmě i ty vlastně, i když si to platíš, tak tam vlastně stejně jakoby ne každému je vlastně všechno proplaceno. Takže samozřejmě plno lidí to bere tak, že je to jakoby nefér. Je to tam prý tak, že fakt jako tam za každý prostě ten úkon, jakože platíš a
jsem se dočetla, že nějak jako 10% národa vlastně ani pojištěná není, protože na to prostě nemají peníze. Což 10% mě přijde jako poměrně dost. No, to je hodně. No a celkový nějaký jako dojem je na to takový, že prostě ty Spojené státy mají to zdravotnictví spíš jako biznis, než jako společenskou službu. Pro některé lidi je Luigi úplně totální bůh, hrdina, idol, protože oni to vlastně berou tak, že ten Luigi se vlastně za ty lidi, kteří mají jakoby, kteří taky vlastně nadávají na ten systém a nesouhlasí s ním, tak oni to berou tak, že se prostě jak kdyby za ně postavil. Jo. Takže proto je třeba tak jako na těch sociálních sítích jako oblíbený, proto vlastně má i jakoby ten svůj hashtag. Ten hashtag vlastně zní Free Luigi, proto ho vlastně berou i jako takového jako novodobého Robina Hooda, je to vlastně i takový tím, že fakt jako vypadá i dobře, tak ho berou i jako takovýho jako sexy symbola a plno lidí ho vlastně podporuje, souhlasí s ním a jsou vlastně jakoby na jeho straně. Co tomu jakoby napomáhá, tak je to, že on vlastně jakoby je z bohaté rodiny, tím pádem on vlastně jakoby ty peníze měl. Tím pádem měl na to jakoby si platit to pojištění, ale tím, že vlastně on kdyby na to měl, ale i tak vlastně s tím jakoby nesouhlasí, tak vlastně o to ještě více v těch očí lidí se stal vlastně jakoby tím hrdinou. No. Na jeho profilu na té sociální síti X zanechal i nějaké takové jako symbolické spojitosti. A vypadá to, že vlastně celý případ měl dopředu velmi, velmi promyšlený a dokonce teda 2 týdny předtím, než se stala ta vražda, tak vlastně 2 týdny ho jeho rodina pohřešovala. Aha. Takže to vypadá, že on prostě se asi někde schoval a asi to fakt celé jako plánoval a takhle, no. Takže to mě přijde jako zajímavý. Elinka. Jako ona, jak tu je to jedlo, tak ona prostě hrozně teraz bude žobrať. Takže se teďka jako vzteká, jo? No jako bude podle mě robiť. No, jako doufám, že tě nebudem moc prerušovat. Jeho čin je hodně spojen s číslem 286. Jak jsem totiž zmiňovala, že na té sociální síti X, jak tam měl ty 3 fotky. Jedna fotka byla ten rentgen, druhá fotka, tak to byla fotka Pokémona. Jo. Ale jakože ono, ty když si nějak vyhledáš toho Pokémona, tak každý ten Pokémon má jakoby k sobě nějaké číslo. Jo, a tu super schopnost nějakou. No, jo, taky. Jo. To nevím, jaká super schopnost tam byla, ale jakože prostě ten Pokémon, když jsi ho vyhledala, tak ten Pokémon měl také vlastně, jako měl číslo 286. Plus vlastně počet příspěvků, které dal na tu sociální síť X, je taky 286. Potom teda lidi i našli, že v Biblii je pod tímto číslem i nějaké takové jako přísloví, které zní, že lepší poctivý chudák, nežli zkažený boháč. Takže lidi i tady v tom vlastně vidí jakoby nějakou tu symboliku. Ale hlavně to číslo 286 v pojišťovacím systému vlastně znamená kód. A ten kód je jakoby kód odmítnutí. A potom ještě ve Spojených státech 28.6., což je taky jako 286, takže to znamená vlastně den pojištění. Každopádně on teda, když byl u soudu v Pensylvánii, tak Luigi nahlas vykřikoval, že se cítí být nevinný. Avšak teda všechny důkazy nasvědčují opak. Policisté vlastně mají záběry, mají fotky, mají videa, mají otisky prstů i vlastně zbraň, která byla stotožněná s tou, která jako zabila toho Briana Thompsona. Mají dokonce i jako různé zápisky, které se vlastně také, myslím, našly v tom batohu. A v těch zápiskách je vlastně to, že on si stěžuje na ten zdravotní systém a taky vlastně psali i o tom, jak Briana Thompsona zavraždí. Teďka se teda dostáváme k tomu, že v Pensylvánii byl obviněn za držení neregistrované zbraně, padělání dokladů a poskytnutí falešné identifikace policii. Poté byl obviněn v New Yorku z jednoho případu vraždy 2. stupně, 2 případů nedovoleného držení zbraně 2. stupně, 1 případu za držení padělaného dokumentu 2. stupně a 1 případu nepovoleného držení zbraně 3. stupně. Pak byl obviněn i z aktu terorismu a byla mu zamítnuta kauce
protože bylo jeho propuštění označeno za příliš nebezpečné. Luigi si najal známou právničku. Je to právnička, která se jmenuje, já nevím, jestli to teďka dobře vyslovím, ale je to Karen Friedman Agnifilo, což je vlastně manželka, co jsi chtěla říct? Že či neobhajovala brata Menendezovcov? Ne. Jakoby její manžel vlastně momentálně, který je taky právník, tak on zastupuje Didiho. Aha. Takže je to jako takové zajímavé. No. Tak to jo, teda. Ona pak teda poukázala na mediální tlak, který vlastně jakoby je u tady tohoto případu. To, jak můžeme i vidět právě na tom TikToku, jak je jako fakt plno vlastně videí, anebo hlavně i jako co ty si vlastně viděla, že jo, tak to bylo to video, jak on vlastně, jak ho převáželi, ne? Myslím, z té Pensylvánie do toho New Yorku tím vrtulníkem. A že to vlastně vypadalo jak z filmu, že a prostě takže jako ten mediální tlak tam opravdu je. Jakože keby ho vidíš a máš povedať, že či si myslíš, že bol by schopný niečo takéhoto, tak povieš, že nie. Ona poukázala teda na ten mediální tlak a taky na politizaci případů, které by mohly ovlivnit spravedlivý proces. Pokud bude Luigi uznán vinným, Vinným. Pokud bude Luigi uznán vinným, hrozí mu doživotní. Hej, tak to je konec. Já stavím u předposlední věty, tak zaseknu. No tak budeš ty jednou. Pokud bude Luigi uznán vinným, pokud bude Luigi uznán vinným, chápeš to prostě. No jo, tak pojď posledný krát, ale teď už fakt. Pokud bude Luigi uznán vinným, hrozí mu doživotní vězení bez možnosti Ty vole, nechceš tu větu přečíst za mě. Tak konec. Proste, keď bude uznán vinným, tak mu hrozí nepodmienečné propuštění. Jo? Takže môže odísť na podmienku, či ne? Nepodmienečné. Jakože sa už nemôže odvolať. Bez možnosti podmínečného. Jo, jasne. Jakože proste je to tak závažný čin, že nemôže sa odvolať, aby ho prepustili na podmienku. Mám to říct ještě jednou. Jo, řekni to ještě jednou. Takže, pokud bude Luigi uznán vinným, hrozí mu doživotní vězení bez možnosti podmínečného propuštění nebo dokonce trest smrti. Takže já tady mám pak ještě nějaký takový souhrn. Takže tento případ vlastně přináší nejen otázky o motivaci a jeho osobních problémech, ale také upozorňuje na hlubší problémy v americkém zdravotnickém systému. Ať už bude rozsudek jakýkoliv, tento případ zůstane hluboce zakořeněný v debatě o spravedlnosti, etice a zdravotní péči v USA. Pak tady mám ještě jednu takovou zajímavost, jak ty ses vlastně mě nějak tak jako na začátku vlastně ptala, proč vlastně on jakoby zrovna přišel tady s tím, jako jo, s tím vlastně zabít toho generálního ředitele. Proč právě prostě jeho? No, anebo proč vlastně jakoby nevymyslel něco jiného, něco ne tak jako drastického. Jo, takhle no. A tak on teda přišel i s něčím jiným a myslím si, že tohle je možná více drastičtější. Tak povedz. A on teda prý údajně jako přemýšlel o tom, že by rozmístil několik bomb po Manhattanu. Ježiš, to je Takže to si myslím, že ještě jakoby, když se na to podíváme takhle, že jako když by fakt rozmístil ty bomby, tak si vím, že to zabije hromadu lidí a hromadu lidí, kteří vlastně jakoby fakt za nic jako fakt nemůžou. Ale fakt je jako psychopat. To jako, ak nad tím takhle rozmýšľa, tak není normální. Prostě by se mal ísť liečiť, lebo to... No jakože já si myslím, že on byl fakt jako hrozně naštvaný prostě na ten systém i tím, jak měl ten zdravotní problém, že? Já vím, ale prostě jak můžeš vůbec rozmýšlet nad tím, že bys tam zabila někoho úplně nevinného, prostě nějaké děti. Jako já si myslím, že to ještě bude mít nějaké následky a jsem jako zvědavá, co vlastně všechno se tady z toho případu jako vyvine. Zajímavé. Takže to je ode mě všechno. Takže ďakujeme ti moc, Keči. Bolo to zajímavé a každý nech si teda asi udělá názor sám. Protože to je taková, zrovna tohle je asi taková věc, kde člověk jakože je to takový, prostě, jakože na jednu stranu jako chápu, proč to zhruba udělal,
ale pak zase prostě jakoby udělal fakt jako hroznou věc, že jo. Že Jo, a prostě, vlastne zničil život aj jeho rodine, že jeho no, deťom. jeho rodině, sobě a vlastně i Mhm. jakoby rodině toho Briana. Tak myslím, že Brianovej rodine. no, Takže že on mal aj deti, že on Mhm, mladý mhm. človek 50 rokov, tak to je hrozné. Zase na druhou stranu ta pojišťovna taky prostě, že jo, jako zničila život taky několika lidem. No, Je to takový... je to hodne. Ďakujeme, že si to spracovala, že si nám to trošku tu priblížila, pretože ja som napríklad vôbec nevedela, že čo sa tam vlastne takto deje. Vedela som, že majú drahé poistenie, že tam majú s tým problém a to, ale nevedela som, že to je až takhle. Takže ďakujeme moc. Jo. Teďka jdeme teda na tvůj. Ideme na môj príbeh. Ja to teda trošku odľahčím, pretože pre vás nemám žiaden true crime, ale mám pre vás príbeh o Kim Kardashian. Som si vravela, že každý ju asi poznáme, ale málo kto podľa mňa vie, že čo vlastne všetko bolo za tým a čo všetko si musela podstúpiť a možno schválne aj, aby sa dostala tam, kde teraz je. Ja som úplný milovník všetkých častí ich show, ktorú majú. Volá sa to Keeping Up with the Kardashians. Neviem, či pozeráš. Neviděla jsem to. Ale vlastne to je na Disney+, to je. Teraz majú novú aj sériu. A už sa vysiela vyše 20 rokov. Hej, tá show. Takže extrém, že proste v tých prvých častiach tam vidíte úplne tie všetky dievčatá úplne sú malinké a teraz majú vlastné deti. To teda pre mňa srdcovka táto téma. Takže Kim, celým menom Kimberly Noel Kardashian, sa narodila 21. oktobra 1980 v Los Angeles. A dúfam, že všetko čítam správne. No, chodila som na bilingválne gymnázium, ale no tá moja výslovnosť je akože už som pozabudla niečo, takže odpustite. Kim už od malička vravela, že si ju ľudia majú zapamätať, že bude známa a dnes už sa ťažko hľada niekto, kto by Kim ako nepoznal a o nej nepočul. Kim má teraz inak 44 rokov a vyzerá takto, dáme tam fotku. Kim pochádzala z milionárskej rodiny, hlavne vďaka jej otcovi Robertovi Kardashianovi, ktorý bol známy právnik a preslavil sa ako obhajca O.J. Simpsona, vtedajšieho hráča amerického futbalu. Počúvajte, on obhajoval tohto O.J.a počas mediálne známeho súdneho procesu, kedy bol O.J. vinený z vraždy svojej manželky a čašníka. Jo? A práve matka Kim, Kris, bola jednou z posledných, ktorá mala vlastne v tom čase naposledy kontaktovať tú manželku po tom, čo vlastne zomrela. O.J. tento proces vyhral, takže aj vďaka Robertovi Kardashianovi sa im podarilo tento prípad vyhrať a O.J. bol oslobodený a prepustený na slobodu. Takže nevieme, že či to naozaj spravil, ale tak bol obvinený z dvojnásobnej vraždy a bol prepustený na slobodu. Tak to je hustý. To tam asi musel dať hodne peniaz. Alebo Robert bol možno i hodne dobrý právnik. Tento prípad tak úplne najviac preslávil otca Kim Kardashian a vďaka tomu sa potom stal veľmi populárnym. On bol známy už aj predtým, ale akože toto hodne posunulo v tej kariére a jak vravím, proste potom pochádzala Kim ako fakt z milionárskej rodiny. A vlastne jej matka Kris, dnes už známa aj ako manažérka celej rodiny, tak ona bola pôvodne letuškou v American Airlines a aj keď bola v tej dobe takáto práca celkom prestížna, tak Kris pochádzala celkom z obyčajnej rodiny. A vlastne s Robertom sa zoznámila, keď mala len 17 rokov a v roku 1978 sa vlastne vzali. A O.J. Simpson, ten, čo bol vlastne potom prepustený na tú slobodu, on bol dokonca ich svedok ako na tej svadbe, hej, takže boli dosť dobrí priatelia s tým Robertom. Robert a Kris mali 4 deti spolu, Courtney, Kim, Chloe a Roberta juniora. Kim je teda druhá najstaršia zo súrodencov. No a s tou teda najstaršou Courtney mala Kim taký najbližší vzťah. Chodili spolu na party, robili spoločné prespávačky, trávili spolu fakt veľa času a práve z toho vznikla aj taká určitá súrodenecká rivalita medzi nimi, kde sa jedna druhú snažili dobehnúť. Čo sa týka detstva, Kim, tak to prezentujú tak, že mala všetko, čo potrebovala. Tak pochádzala z bohatej rodiny. Rodina bola na prvom mieste, všetci sa tam mali radi,
radi, keď mal niekto narodeniny, robili tie typické americké oslavy, kde máš proste tú garden party. Niektoré také tie videá z detstva, keď si pozriete, tak je to fakt americký sen. A keď bola kým staršia, začala navštevovať prestížnu strednú školu, Marymount High School sa volala, čo je, prosím pekne, katolická dievčenská škola v LA. Pozerala som, koľko to štúdium na tej škole stálo. Koľko by stálo dnes, tak si Kači tipni. Koľko by stálo štúdium na prestížnej katolíckej škole v LA na 1 rok? Tak já nevím, je to Amerika, nevím, no, tak jako milion. Jo, presne. Jo, tak... Jo, milión, niečo cez milión to bolo, neviem, či 1 200 000 alebo koľko, neviem. Ale proste tak 40 000 eur. Si vem, ještě promiň, že to, že vlastně oni měli několik jakože těch dcer a teďka No, jenom za jednu 4. dali jako milion. Študovali normálne ako Si vem, drahé že 4 školy. miliony dáš jenom jako za rok, Jo. za 4 děcka třeba. No. Aby ste si predstavili asi o akú strednú školu išlo, tak napríklad navštevovala aj Paris Hilton v tom čase, kde sa vlastne s kým spoznali. A keď mala kým 16 rokov, dostala na narodeniny vtedy od ešte svojho ocina biele BMW. Predtým, než si mohla vziať kľúčiky od toho auta, tak ju jej otec donútil podpísať zmluvu, že keď sa s tým autom niečo stane, že ho oškrie alebo nabúra, tak musí všetko zaplatiť Kim a zarobiť si na jeho opravu. Že nič proste od toho ocina už nedostane. Že dostala auto a stačí a proste už sa stará o to sama. A síce bol jej otec milionár, tak ju takto učil k tej zodpovednosti, čo sa mi hrozne páči. dobré, no. O pár týždňov Kim svoje auto nabúrala. Aha. A nabúrala a začala vlastne kvôli tomu chodiť na svoju prvú brigádu. Prácu si našla v kalifornskom butiku s oblečením, kde začala pracovať ako predavačka, aby mohla zarobiť na svoje auto. Okrem práce v butiku pracovala aj pre svojho otca, už ako takáto mladá už začala podnikať. Kým bola proste vyslovene, že šopoholička, aj stále si myslím, že je. A milovala nakupovať na eBay. A toto ma úplne zaráže, že vlastne v tak mladom veku si kúpila vtedy topánky. Ona uvidela tie topánky v nejakom klipe Jennifer Lopez. A vedela, že proste keď ich má na sebe Jennifer, tak asi budú do budúcna veľmi žiadané. Takže ona si kúpila 5 párov, pretože na eBay nešlo kúpiť viac. A kúpila ich za $700. A predala ich na eBay za $2500 jedny. Takže na tom zarobila $9000. Chápeš? Že proste, že už takto mladá proste rozmýšľala, akým spôsobom by mohla zarobiť. A tých $9000 to je okolo 200 000 korún alebo 8200 eur. Takže akože fakt šikovná, pretože kto z nás v svojich ani nie 20 rokoch zarobil takéto peniaze? Ja nie. A ďalší taký biznis, ktorý vymyslela, bolo triedenie šatníkov svojim bohatým kamarátkam. Prišla k ním domov a povyberala veci, ktoré oni už nechceli nosiť alebo už neboli trendy a potom ich predávala znova na tom eBay a 70% išlo im, tým ľuďom, ktorí mali to oblečenie a predávali ho a 30% išlo Kim. Za to, že to vytriedila, dala to na ten eBay, proste to vymyslela, takýto biznis. Takže akože už takto mladá začala podnikať, čo podľa mňa poukazuje na to, že je naozaj šikovná a nie je to len tak, že sa narodila do bohatej rodiny. Následne začala študovať aj univerzitu, ale o tej som si nezisťovala ani viacej, pretože ona ju nakoniec ani nedokončila. Ona sa totiž začala potom už sústrediť na svoju kariéru, ktorá bola mega úspešná, takže sa to ukázalo ako dobré rozhodnutie. Jedna z jej kamarátok bola aj Paris Hilton, ktorú Kim spoznala teda už na tej strednej škole, čo jej neskôr veľmi pomohlo v kariére, pretože začala pracovať ako asistentka Paris Hilton. Takmer vždy sa objavovala po jej boku. Paris Hilton bola v tom čase jednou z najväčších hviezd, bola známa predovšetkým svojimi škandálmi. O Kim Kardashian sa vôbec nikto nezaujímal, takže keď išli niekam, tak fotili iba Paris. No ale neskôr sa to potom obrátilo. Oni sú jak viekovie, ako od seba? Paris má podľa mňa teraz tiež tak okolo 40, neviem, či 40, no tak nejak, ako, možno aj rovnako, neviem teraz úplne. Čo sa týka vzťahov, tak v začiatkoch sa diskutuje o vzťahu TJa Jacksona, čo bol vlastne synovec Michaela Jacksona. V roku 1990 sa pomalinky celý tento americký sen začal rúcať. V roku 1999 sa tajne schádzala s Damonom Thomasom a dokonca sa tento rok aj vo Vegas vzali. A vzali sa teda naozaj, nielen tak, že akože. Damon bol vtedy o 10 rokov starší. Bol to teda producent a
kým mala vtedy iba 19 rokov. Oni sa vzali tajne, takže tí rodičia to akoby vôbec netušili a nevedeli. A keď si tohto démona brala, tak bola vraj spytá pod obraz Boží a zvracala počas obratu, jo? Ježišmarja, to bych chtěla vidět ty záběry, fotky, ty jo. Když sa nad tým zamyslíš, tak úprimne tu trošku smrdí to, že sa chcela jako tvrdo dostať do Hollywoodu, lebo on bol vlastne producent a ona vtedy ešte nebola tak ako známa. Ona bola známa jenom ako tá kamarátka Paris Hilton, ale ako ju si ani paparacovia vôbec nevšimali a toto už akože podľa mňa si za tým tvrdo šla. Ona sama potom neskôr priznala, že sa naozaj snažila o to, aby bola vidieť a chodila na verejné miesta so známymi kamoškami, napríklad s tou Paris a snažila sa ľudí a novinárov zaujať. S tím manželem jsou pořád, ne? Spolu teda. Nebo ne? Nejsou? Jakože Kim, jo? Kim, no. Ne, tak to sa ešte dosvieš, to bolo veľa tých partnerov, ja tu asi ani nemám všetkých popísaných. Mám takých akože najznámejších, aby som vás úplne... Lebo takto, mohla by som to robiť na 10 hodín. Ona má taký život, že to by sa dalo hodne nejako rozpísať, ale nechcela som, už teraz je to podľa mňa hodne, tak dúfam, že vás to baví. Že jako já asi o ní zase až tolik věcí nevím, tak to je hustá. To je to, že proste veľa ľudí, akože každý ju pozná. Jo, každý, ale neví o ní. A nevieme ani, že ani ja som nevedela, že vlastne proč sa stala takou známou. A ona to mala dopredu podľa mňa celé premyslené, že tu nás sa schádzala s kamoškami, aby ju bolo vidieť a ona od malička vravela, že si ju majú zapamätať, že bude známa a fakt si za tým šla. A vlastne, ak sa zobrala s týmto démonom, tak jej otec nebol z tej svadby vôbec nadšený, pretože proste on bol o 10 rokov starší, oni ani nevedeli, že sa vzali a bol to proste pre celú rodinu úplný šok. Mohli by tvoji rodičia vedieť, keď si niekoho bereš. Po 3 rokoch sa rozviedli, jak boli spolu. Takže nemalo to ako nejakú dlhú budúcnosť, a Kim tvrdila, že bola v tomto vzťahu dokonca obeťou domáceho násilia. Takže nemáme akože dôkazy. Ten démon to potom samozrejme vyvrátil, ale asi bez vetra sa ani listok nepohne, kto vie, čo tam bolo. Jej otec si v tomto čase najal súkromného detektíva. Mal pocit totiž, že jeho žena Chris ho podvádza. A to sa mu nakoniec teda potvrdilo, keď zistil, že chodí za Toddom Watermanom, a tak sa vlastne rodičia Kim Kardashian potom rozviedli. Ale akože bola to celkom podpasovka podľa mňa. Nevidíme do toho, ale aby sme súdili, ale mohla to robiť asi inak. Chudák Robert si musel potom ešte detektíva hľadať, vieš. To ano, zase na druhou stranu, jakože taky jako jak se třeba ten Robert k ní choval, že? No to nevidíme právě, že jakoby, kto vie. To prostě nevíš, no. A peníze nejsou jakoby všechno, že? No, takže, to je pravda. Ale samozřejmě to, jakoby, to zase neznamená, jako, že měla jít ho podvést, že? Ale... Mohla mu povedať, Robert, odchádzam. A bolo by. Každopádne sa teda rozviedli a potom prišla úplne najhoršia vec, čo sa v rodine môže stať. A to, že Robertovi bola v júli v roku 2003 bola diagnostikovaná rakovina pažeráku. A bolo to diagnostikované hrozne neskoro. A Robert mal... To je co do češtiny? Aha, pažerák, to je to, keď... Jako hrdla? No ne, pažerák je vlastne... Jako keď aj... Jakože pažerák to je aj vtedy, keď sa ti vlastne... Hltanu, alebo... No, nie je to hltan. A máš tady telefon? Tam. Tak počkej, ja ti podám. Jícen. A jo, to som už slyšela. Bolo mu to diagnostikované naozaj veľmi neskoro. A len o 2 mesiace na to, v septembri, v září roku 2003 zomrel. A Kim bola vtedy úplne mladučka, mala iba 23 rokov a s otcinom sa vtedy nestihla ani rozlúčiť. Takže to poznamenalo fakt celú rodinu. A práve Kim o sebe tvrdí, že bola teda to otcinové dievčatko a že ani po toľkých rokoch sa so stratou otca fakt nevie vyrovnať. A Kim spomína, že práve ocino ju od malička učil k finančnej gramotnosti a k vzdelaniu a podnikaniu a že vďaka nemu je vlastne takým človekom, akým je teraz. V roku 2003 sa zoznámila so spevákom Ray Jom. No a prichádzame k tej veci, ktorá nejde úplne dohromady s tým, že Kim navštevovala katolícku školu. Pretože na dovolenke v Mexiku si mali, vlastne to bolo ten rok, kedy zomrel jej taťka už, jo. A ona vtedy stretla tohto Regia a oni išli potom na dovolenku do Mexika. Už mala proste asi toho bolo na ňu ako aj hodne, že jo. A išla si oddychnúť a tam si mali pre seba natočiť svoje súkromné video. Vieme aké, hej?
Ono je, tuším, aj nejak ešte dohľadateľné, ale to tu asi nebudem ukazovať. Hledala ho? A toto video potom v roku 2007, o 4 roky neskôr, sa dostalo na verejnosť a bolo to dosť veľké halo. A dostala sa tým do povedomia širokej verejnosti ešte viacej než predtým, pretože to bol jednoducho obrovský škandál. A ví se, jakože, jak se to dostalo jako na veřejnost? Jakože jestli ten jako manžel, nebo kdo to jako... ono sa nejak akoby šuškalo, že to video sa proste nejakým spôsobom preposiela, ľudia si ho v Hollywoode preposielajú medzi sebou a že to je proste úplný akože škandál. No a dokonca vtedy televízia Vivid TV sa volala, je to vlastne televízia pre dospelých, tak kúpila túto nahrávku a verejne oznámili, že majú právo toto video s kým odvysielať. Jakože si predstav, že tvoje domáce video je odvysielané takto na televízii, na nejakom, akože dobre, kanále pre dospelých, ale akože je to bizár. Kým síce bola už pomerne známa ako kamarátka a asistentka Paris Hilton, ale tento škandál s videom, ten ju fakt ako neslávne preslávil a asi zo všetkého najviac. Už vieme, kým bola. A ako si išla za slávou, tak je reálne, že otázka, či toto video uniklo omylom alebo naschvál. Ono sa to proste ako diskutuje a nevie sa to úplne na 100%, ale Kim Kardashian najskôr podala žalobu na Vivid TV, ale skončilo to dohodou. A to tak, že tá televízia sa so ziskami z predaja tohto videa s kým rozdeli. A teraz znova ideme tipovať. Tipni si, Kači, kolik bola provízia, ktorú dostala Kim? Koľko si myslíš, že proste dostala iba províziu, takže to nebol celkový zisk, ale províziu menšiu asi čas? 10 miliónov. 122 českých korún, takže sa z nej stala, po tomto videu sa z nej oficiálne stala ako milionárka, self-made milionárka. A bolo to teda asi 5 miliónov eur. Diskutuje sa vlastne o tom, že tá televízia potrebovala podpis všetkých tých ľudí, čo na tom videu sú, hej? A oni povedali, že majú právo to odvysielať. Takže sa špekuluje, že či teda ten podpis falšovali, alebo ho Kim naozaj ako im dala a teda to zincestovala, alebo čo sa vlastne stalo. Pretože inak by to oni akoby nemali právo zverejniť. Takže nevie sa, iba sa tak o tom diskutuje. Čo si myslíš? Ja si osobne myslím, že jak ona si od malička šla za... Jo, že to udiala, jo. že? Jo, ja si to myslím. Jakože sú také špekulácie, že napríklad, že sa to už dostalo na verejnosť a ona to potom využila svoj prospech, že to tiež mohlo byť a potom vlastne podpísala s tou Vivid TV vlastne tú zmluvu. Ale ja si myslím, že to bolo všetko akoby dopredu premyslené, pretože tým, ako mala ona povahu, ako sa chcela stať známou, ako ju proste štvalo to, že je vlastne iba taká bokovka, ako kamarátka, že tá Paris Hilton, tak si myslím, že proste to bolo naschvál. V tom istom roku, ako vypukol škandál okolo videa, začala televízna stanica E! vysielať reality show Keeping Up with the Kardashians. Je to práve teda show, ktorá sa vysiela až dodnes a táto show ukazovala každodenný život celej rodiny Kardashianových a teda Jennerových, alebo vlastne Kris. To som vám akože nepovedala, ale akože Kris už nebola Kardashian, lebo sa rozviedla, ale zobrala si Bruce Jenner, sa volá. A bol to teda olympijský športovec v dekatlone. Keby ste nevedeli, čo je dekatlon, tak prosím vás, je to viacbojová disciplína v atletike, ja som to nevedela vôbec, ktorá zahrňa beh, skok do diaľky, šprint a ďalšie nejaké proste aktivity. No a Bruce, teda už nie je Bruce, ale je to Kathleen a je to žena. On sa nechal preoperovať na ženu a kvôli tomu vlastne už sa... kvôli tomu sa Kris rozviedla, ale nechcem to tu úplne rozoberať, lebo to by bolo fakt ako úplne na ďalší príbeh a fakt je tam toho tak veľa, že by som tu mohla byť ako do rána. Takže to nebudem proste rozoberať, to možno v nejakom ďalšom príbehu, ak by ste chceli. Ale každopádne proste táto show Keeping Up with the Kardashians ukazovala každodenný život celej tej rodiny, povedzme teda Kardashianových, aby sme to nejak neplietli. Táto show sa stala z jedným najsledovanejších akoby poradov v tej dobe. A teda stále sa tam riešia také tie ich biznisy, hádky, intrigy a je to proste taký bizárek trošku, hej, ale ja to mám rada. Schválne si to môžete pustiť, ak nebudete mať čo robiť, ale teraz to beží totiž u nás na tom Disney Plus a 6.2. teraz bude nová séria. Táto show vlastne má neskutočných 20 sérií a 286 častí a ľudí to stále baví
A proste to je fakt jedna z najsledovanejších show napríklad na tom Disney+, takže proste extrém, ako extrém. No ale okrem tejto show sa kým angažovala aj v nejakých filmoch. Tie teda nemali moc úspech, aj keď pred pár rokmi si zahrala v American Horror Story. Videla si to? To som videla. Aj s kým si to videla? No to ne. Obecne to jej herectvo nemalo úplne nejakú veľkú časť v tom jej akoby slavnom živote, ale teda skúšala aj spievať a toto teraz schválne. Tieto Vianoce vydala svoj vlastný cover pesničky Santa Baby. Vieš, ktorá to je pesnička? Teda? No, to som si něco Baby. Tak akože pustite si to. A schválne si to pustíte aj s videoklipom proste. To je akože nebudem vám asi vraviť, alebo mám vám povedať, že o čom to, akože to je úplný bizár, ale proste, ja neviem, mne sa to celkom páčilo. Videoklip, ja neviem, či sú to nejaké 90. roky, alebo čo, a ona tam proste sa vála po zemi, má úplne výstrih, obťahnuté oblečenie, upotená. Je tam spieva Santovi takúto pesničku, akože to trošku ako uchylné, slizké, ale... A akože zaspívala to dobře. Tak počkaj, tak schválne, akože toto vystrihneme zvuk a schválne pustí si kľudne na Spotify. Aj vy si puste teraz na Spotify, napíšte tam Santa Baby a Kim Kardashian. Takže takto to vyzerá, ak ste si to pustili. Akože dobré. Jestli to není ešte nejak ako upravené. Je, teda, určite. Ale ako... Oni aj v tom Keeping Up with the Kardashians, tak vlastne oni robili nejaký vianočný song, celá familia. To bolo tiež vtipné, akože mega ich ako vyautotunovali, lebo vlastne Courtney teraz chodí s tým... Machine Gun Kelly má nejakého bubeníka v skupine a s ním chodí tá Courtney, tá najstaršia. A on im pomohol vyprodukovať nejakú pesničku vianočnú, bolo to tiež mega vtipné, ale tak ako... A tuším vlastne aj on bol producent tejto pesničky. V roku 2012 priznala, že tvorí pár s Kanye West. Takže veľmi, veľmi známym americkým spevákom, asi ho poznáte. Vtedy s ním bolo ešte asi všetko v poriadku, teraz už asi úplne není. Kanye povedal, že bol do Kim zamilovaný už dávno predtým, než sa dali dokopy, takže to je strašne cute. V roku 2013 sa im narodila prvá dcéra Nord. Poznáš, že? Vieš, ktorá to je? To je... Vlastne oni ešte neboli zobratí a vzali sa rok potom a tá Nord, ona je proste hrozne cute, ona má vlastný TikTokový profil a teda spravuje jeho Kim a robí tam všelijaké také tie tanečné videá spolu ako so všetkými tými sestrami Kim Kardashian a aj s Kim. Je to taká miniatúra Kanyeho Westa a proste aj sa tak oblieka jak on a vidno, že ten taťko ju hodne inšpiruje. No, taký fun fact je, že má 11 rokov a už teraz pracuje na svojom debutovom albume s názvom Elementary School Dropout, čo je v preklade človek, ktorý nedokončil základku. Takže asi nechce dokončiť základku. Akože navštevuje stále školu, ale pomáha jej s tým práve taťka. Takže akože fakt šikovná. Aby som sa vrátila k tej Kim, tak vlastne ona vďaka tomuto vzťahu sa aj dostala prvýkrát na Met Gala. A teraz nemáš mi pozerať do papierov, lebo zase budeš hádať, hej? A vlastne je to taká, Met Gala je taká najprestížnejšia modná akcia. Ak si pamätáte, tak veľa celebrít, napríklad Lady Gaga prišla na Met Gala vtedy v tom mäsovom kostýme a proste všetky tie bizarné kostýmy väčšinou sú akože z Met Gala. Aby ste sa tam dostali, tak musíte byť pozvaní. A keď ste pozvaní, tak to je extrémny úspech. Lebo si vezmite, že Kim bola fakt ako pomerne dosť známa, ale nebola ani pozvaná a ona tam išla na to Met Gala ako doprovod s tým Kanye. Keď sa tam už teda dostanete a dostanete tú pozvánku, tak vy si za to ešte musíte zaplatiť. A teraz tipni, že koľko musíš zaplatiť na to, aby keď si pozvaná, si mohla na to Met Gala ísť. A to ešte nerátame tie šaty, hej? No práve, koľko to som musia chtěla říct, stáť. no, že ešte, no. No kolik, no nevím, tak 500 000. 1,2 milióna českých korún. Ale teraz počkajte, to je 50 Za osobu. Jo, $50,000. A teraz, že keď si chcete sadnúť, aby si nestali. Takže ty zaplatíš tebe 1 000 000 a ešte tam ako stojí, že jo? Jo, takže keď si chcete sadnúť, tak čo si myslíš, že koľko by ste asi tak museli zaplatiť za stôl? Další 1 000 000. No, 12 miliónov českých korún. Nedokážeme si to asi ani predstaviť. A tento vzťah je ako priniesol fakt takú dosť veľkú mediálnu pozornosť ďalšiu. Takže proste už si vezmite, že už sa je to pekne ako tak sklada dohromady. A okrem Nord, tej najstaršej, majú ešte ďalšie 3 deti spolu. To bol Saint West,
Chicago vest a tá Chicago jej ju vynosila náhradná matka. Vynosila jej dieťa a hneď potom, ako ho tá matka porodila, tak vlastne to dali, jako to dieťa dali na prsia tej Kim. Z jakého důvodu? Jako, že prostě nechtěla jako... No nie, ona mala nejaké zdravotné problémy. To mala ešte posledné dieťa a volá sa Salm West. A ten co, toho normálně porodila, nebo taky? Jo? Tiež vynosený náhradnou maminou. Kim si nedala oddych ani po tomto všetkom a začala podnikať ešte viacej. Vybudovala si niekoľko známych značiek a teda asi taká najznámejšia z nich je značka Skims. A tú značku mám aj ja rada, že mám niektoré trička, ktoré sú fakt super a niektoré sú úplne ako na hovno. A napríklad úplne najviac to asi preslávilo to sťahovacie bodičko, ak vieš. To je vlastne také bodičko, čo ťa úplne neskutočne zúži a urobí vám takú krásnu postavu, krásne prsia, úzky pás, podľa mňa to zmenší človeka tak o 3 čísla. A akože ja som ho si nikdy nekúpila, lebo som si vravela, že bude určite hrozne nepohodlné. Ale akože robí nádhernú postavu a viem, že to fakt ako funguje. Aspoň to, čo vím na TikToku. Jo, taky jsem viděla, no. Taky jsem se na něho dívala, jo? No, ale jakože to je, nevím, snad 2,5 nebo kolik to stálo. Akože je to hodne drahé. Všetky produkty za to stojí. Napríklad ja mám jedno tričko a to je úplne, že presvita, ako podprsenka, akože hrozné. Ešte som si ho predieravila gelovým nechtom, takže proste úplne, že hrozné. Ale niektoré sú fakt dobré, také tie bavlnené a také, akože sú pohodlné, ale nie všetky. Ale okrem tejto značky, ona má strašne veľa tých firiem, proste parfémy a to, ona má fakt hrozne veľa podnikaní, ale také ešte ako najznámejšie je to vlastne Skims. To je fakt ako plnohodnotná, ako by som povedala už možno aj dizajnerská značka a potom SKKN, ako skin, v podstate je to vlastne kozmetická značka a teda od tej tiež nič nemám, ale má tam rôzne kontúrky a fakt akože môžete mrknúť, je to celkom aj ako pekné, také aesthetic a to, takže ako, a známa značka. Okrem toho mala vlastne aj ďalšie projekty, vydala knihu, ktorá obsahovala len jej fotky a to sa jej tiež podarilo úspešne predať. No a má dokonca aj svoju vlastnú hru na telefón. A tá je, že vraj zarába ako hodne veľa peňazí. Vďaka tomuto všetkému sa v roku 2021 stala oficiálne miliardárkou. Takže nie milionárkou, ale miliardárkou a miliardárkou v dolároch. A inak tipni si, že koľko stojí reklama na Instagrame u Kim Kardashian. Za jeden post. Kolik má sledujících? 360 miliónov. Tak tolik? Ne, 1 milión dolárov. Takže to je vlastne 24 miliónov českých korún. To je extrémik, ale myslím si, že to je adekvátne, lebo ona čokoľvek vlastne dá na tie siete, tak sa stane okamžite hitom. A už len to, že ľudia boli schopní podstupovať jeden z najnebezpečnejších zákrokov na svete, to aj najbolestivejší zákrok, to je vlastne ten brazílsky lifting zadku, kedy ti odsajú tuk z brucha a dajú ti to do zadku. Ja neviem, či má silikóny alebo ten tuk, ale akože ten brazílsky lifting je fakt ako nebezpečná procedúra. Veľa ľudí na to zomiera, lebo majú embóliu z toho a proste ľudia si to dávajú, aby mali zadok ako ona, takže ten jej vplyv na verejnosť je proste šialený. V roku 2022 sa nakoniec Westom rozviedla a bol to opäť veľmi ako mediálne známy konflikt, zároveň tomu Kanye mu úplne nejak preskočilo. Diskutuje sa, že čo sa vlastne s ním stalo, pretože robil úplne crazy veci. Kým začala v roku 2019 ešte študovať práva, to som vám zabudla povedať. A jej taťka bol právnik, že ona mala s tým taťkou dobrý vzťah, tak si myslím, že to trošku reflektovalo aj na to, že mu tak chcela niečo odkázať. Toto je typ štúdia, ktorý je zameraný na prax. Nie je to klasická univerzita, hej. Ale proste fakt študuje a zároveň sa charitatívne angažuje hlavne v rámci reformy trestného práva, kde sa snaží poukazovať na väzňov, ktorí sedia buď neprávom, alebo si teda kým myslí, že by už mali byť prepustení, že proste si svoj trest odpíkali a odsedeli. A takto sa nedávno aj vyjadrila... Jo, presne. Vravela, že si myslí, že by mali byť prepustení a to teda budeme pre vás sledovať, pretože zatím teda nie sú moc žiadne informácie. Nic som nečetla. No akože ja som čítala niečo, že nejaký prokurátor povedal, že by chcel, aby strávili minimálne ešte jedny Vianoce vo väzení, za toto chce riešiť až potom, ale akože momentálne sa nič nevie o tom, tak som zvedavá, no. Každopádne to vlastne je asi všechno.
Bolo to teda dlhé, zároveň som sa snažila to spracovať v takej verzii, aby to bolo počúvateľné, tak dúfam, že ste si to vypočuli až do konca. Ja si myslím, že je fakt ako šikovná a že tomu išlo naproti, ale ako je jedna z najznámejších osobností na svete, aj najbohatších a fakt je jako úspěšná neskutečně. My moc děkujeme za příběh. Jo. A jako, budeme to dávat teda na YouTube, takže pokud byste chceli, alebo tak žiadame vás, že by ste tam mohli dať like, odber a ano. komentár. Ano, přesně tak. No a dúfame, že sa vám tento podcast bude páčiť. A uvidíme se příště. Jestli sa vám to bude páčiť, samozrejme. Určitě bude. Takže Nemáte na výběr. jestli sa vám to bude páčiť, takže bude, tak sa uvidíme na budúce. Pa, pa! Čau.